lidi, tady Porte, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady, dámy a pánové, máme další děsivý příběhy od vás, od fanoušků. Velice vás tady ta série baví, což jsem velice rád a děkuju moc za vaši podporu u minulých dílů. Budu velice rád, když tady zanecháte like, když tady zanecháte odběr a zvoneček, když mi dáte follow na Instagram, protože všechno tady to je zadarmo. Takže podpoř, budu za to velice rád, taky budu velice rád, když se podíváš do popisu videa, kde máš odkaz na merch. Tady ty mikiny například, jsou tam ještě jiný mikiny, jsou tam dokonce trika, batohy, čepice a tak dále. Pokud mě chceš podpořit tady tím způsobem, tak budu velice rád, když si zakoupíš nějaký kousek merče a když se ho objednáš, budeš patřit do naší silný opičí rodiny. Každopádně dnešní video sponzoruje SF Games, díky moc lidí, díky vám, mě tady ta hra sponzoruje už skoro rok. Děkuju moc, že tady ty videa sledujete. Budeme to tady hrát, u toho si budeme číst ty vaše příhody nebo historky nebo zkušenosti s nějakýma děsivýma paranormálníma věcma a jdeme se na to vrhnout. Lilka píše. Moje historka. Já a můj bratranec sakra, to zase budu muset číst slovensky. Ach jo, omlouvám se za to, jak tak čtu, jo. Protože já prostě slovensky nečtu plynule. Já a můj bratranec Samo, který má 16, jsme spali u Uja. Kdyby nevěděl, kdo je Ujo, tak Ujo je strejda. A za pár minut sa nám len tak vypla telka. Potom jsme začali hledat ovladač a bol na stole a my na gauči. Aha, tak... To je dobrý příběh, takový jako krátkej, shrnutý, ale ok, dobře, taky může být. Příběh o mojej kámošce. Moje kámošky zomrela babka a potom po pár rokov po její úmrtí ich začala strašit. Ona a jej bratranec boli hore na poschodí a ostatní dole. Potom išli do koupelny. Začala se jim otvárat dvere. Potom išli babkinej izby, která zomrela. Tak tam se začaly otvárat dvere na skrini, deka na posteli sa hýbala. Jako, neříkám, že tomu nevěřím, ale podle mě nějaký takovýhle věci se dají vysvětlit vždycky nějakým logickým způsobem. Já vím, lidi se strašně rádi boje, ale prostě v podvědomí jako víte, že asi se to nějakým logickým způsobem dá vysvětlit, ale já nebudu kazat atmosféru a řeknu, jo, 100% to byly bubáci, 100% to byla ta babička. Hej, normálně tady je fakt většina komentářů slovensky a já si nedělám legraci. Uživatel jménem Vexit nám napsal svoji zkušenost se spánkovou paralýzou, což už jsem říkal v hodně videích, co to je, ale kdo to neví, spánková paralýza je stav, kdy vy se vlastně probudíte, probudí se váš jakoby mozek, prostě vaše vědomí, ale vaše tělo furt spí a potom vám to udělá v mozku nějakou chemickou reakci a prostě máte halucinace a tak dále a tak dále. Spal jsem. Na uších jsem měl sluchátka a poslouchal jsem Spotify. Najednou jsem se probudil a slyšel sirény. V chodbě naproti mě blikalo světlo. Žádné světlo by tam nemohlo takhle blikat, protože byla fakt noc. Na vypínači se něco blízkalo. To se pak přibližovalo a přibližovalo. A u mého obličeje to zhaslo. Tom se ozvala velká rána, jako kdyby vedle mě udeřil blesk. V rohu jsem měl skate, ten jakoby vzletěl a bouchl do skříně naproti skateu. Z té skříně něco vylezlo a vypařilo se to. Zero Potter, jak otevřeš tu skříň a tam vyleze ta tvoje největší noční můra. Zavřel jsem oči a bylo světlo od slunce. Po celou dobu, co se tohle dělo, jsem slyšel chrčení, šeptání, kroky, vrčení. Nebylo to psí. Doufám, že si ti tady ten příběh líbí, mně totiž ne. to jakoby, to chápu, jestli ti to nelíbí. Každopádně já děkuju, že jsi přispěl do tady té série, tady svojí zkušeností se spánkovou paralýzou. Děkuji ti velmi moc. Nicméně vy do komentářů pište nějaký svoje historky, ideálně už fakt jenom historky, protože ta spánková paralýza, už to prostě opakujeme furt dokola to téma a ocenil bych spíš nějaký děsivý historky, kdy se vám stalo prostě něco zvláštního, že jste třeba někdy byli v noci na nějakém táboře nebo stanovat a prostě přišlo vám něco strašně děsivý. Nebo klidně, když se to už logicky vysvětlilo, nějaká ta věc, která vám přišla paranormální, tak i tak to do komentářů klidně s tím vysvětlením napište. Myslím si, že to bude zajímavý. Ráda jsem, že jsi můj příběh přečetl a mám víc příběhů a ráda ti je napíšu. Děkuji velmi moc, píše Terča 13. Tady je ten příběh. Jednoho večere kolem 11. až 12. hodiny jsem byla sama doma. Poslouchala jsem hudbu, pohodový večer. Po několika minutách byl výpadek elektřiny. Lekla jsem se, sundala jsem sluchátka a zeptala se, jestli tam někdo není. Zareagoval můj pes a šel za mnou, ale začal kňučet. Podívala jsem se na chodbu a tam bylo něco. Sedělo to tam. Zavolala jsem na psa, ale teďka nešel ke mně. Byla jsem vystrašená až na zádech. Mrkla jsem a bylo to pryč, ale můj pes furt nikde. Tak asi šel spát ven, taky jsem šla spát. Ráno mi mamka řekla, že Kikina je mrtvá. Kikina je můj pes, našla jsem ji na chodbě, přesně tam, kde ta věc večer byla. Nevím, co to bylo, nebo jestli to bylo varování, ale bylo mi 11 let. Tak to je hodně creepy. To je hodně creepy, každopádně upřímnou soustrast mě před pár měsíci, nebo už je to myslím dokonce i více jak rok, zemřela kočka, taky jsem z toho byl smutnej. Každopádně...
Je to hodně děsivý. Samozřejmě, jako všechno, dá se to vysvětlit nějakým logickým způsobem. Když ten pes kňučel, tak třeba měl nějaký bolesti z něčeho, ale to by musela být hodně velká náhoda, když si právě v ten večer právě viděla něco takového paranormálního. Každopádně děkuju ti moc za tvůj příběh a my se půjdeme vrhnout na další. Moje strašidelná historka. BTV, píšem to na schvál po česky, aby si s tím potom neměla problém to čítat. Děkuju ti moc, píše člověk jménem Chady nebo Chejdy, nevím jak se to čte, cením tě. Byli jsme se ségrou bicyklovat. Ona je ode mě o dost starší, takže jela rychleji. Já jsem ostal za ní a myslel jsem na horor It, protože vtedy jsem se o ten film zajímal. Myslel jsem na pár videí o filmu a tak. V tu chvíli jsem se podíval doprava a viděl jsem tam postavu se žlutou mikinou alebo něčím žlutým, co vypadá jak ta pláštěnka. Má na mysli toho kluka, který se jmenuje, myslím, že Georgie. Postava na mě koukala velmi pozorně, no do tváře jí vidět nebylo. Měl jsem pocit, že se asi poseru. Skoro jsem padnul z kola. Když jsme se vraceli, postava už tam nebyla a upokojil jsem se. Už na to nemyslím, ale ten den, co se stalo, jsem se v noci v posteli dost bál. Ale naštěstí jsem zaspal a všechno bylo v poho. Mně se stalo něco podobného, nebylo to pro mě nějakým takovým způsobem děsivý, ale jednou, vy to všichni určitě znáte, všichni víte, kdo je Slenderman. V době, kdy to byl největší fenomén, nejvíce to hrotilo, bylo mi třeba 14-13 let, prostě bylo to hodně dozadu. Jednou jsem o tady tom tématu mluvil, možná to byla moje představivost v té době, nevím, ale vím, že jsme jeli na jeden hokejový zápas. Jel jsem na ten zápas se svým spoluhráčem, který se jmenuje Vašek. Čau Vašku, zdravím tě, pokud na tady to video koukáš, dres číslo 13, aby jsme se pochopili, o kom mluvím. No a my jsme jeli a tam normálně byla někde na dálnici nebo ve městě prostě taková ta velká cedule. Já jsem na tu ceduli koukal a jak jsme kolem té cedule projeli, tak já jsem se otočil a mně přišlo, že vzadu na té ceduli byl takovej kamenej podstavec, kde se v podstatě jakoby dalo vylíst. A mně přišlo, že tam vidím Slendermana. Fakt jako postavu s dlouhýma nohama, s dlouhýma rukama, černou a normálně i s takovýma těma chapadlama ze zad. Možná to byla moje představivost, nebo to byl nějaký debilní stín, a já jsem se to nějakým způsobem potom domyslel. Nicméně lekl jsem se, jakoby, trošku jsem se jakoby cuknul, mám takový pocit, že v té době jsem to i tomu kamarádovi snad říkal, ale podle mě to byl asi nějaký stín, ale v té době jsem jakoby reálně jakoby věřil, že jsem ho fakt viděl. Možná teď postupem času už to mám tak zkreslený, že to možná fakt jakoby, jako nebyl stín, ale zase nemůžeme to brát úplně vážně, přece jenom tady ty věci jsou většinou fiktivní. Máme tady další příběh od uživatele Creative Naty. Ahoj, tady je moje story. Byla jsem u babičky na chatě s jejím pejskem. Nevím, jestli to byl sen, ale jsem tak spala a najednou jsem slyšela, jak ten pes vrčel a asi mě kousl do nohy. Stala jsem a bylo tak 4 ráno a ten pejsek byl úplně v klidu a spinkal u mých nohou. Další noc jsem se zase vzbudila ve 4 ráno, viděla jsem u babičiny postele velkou dlouhou nohu nebo ruku, jak šahala na tu postel. Nemohla jsem tomu uvěřit, tak jsem mou nohou na to šáhla a najednou jsem cítila, jak se něčeho dotkla. Posvítila jsem na to a najednou tam nic nebylo. Mega pokakaná jsem byla, to si myslím, že asi většina lidí v takovémhle případě. Co se týče toho psa, jak jsi myslela, že tě kousl nebo něco, tak to mně se stávalo často. Já, když jsem ještě bydlel u rodičů, tak vlastně mám malýho psa Yorkshire a ty, když prostě pohneš nohou a on ti leží u nohou, tak on se prostě lekne v noci a začne ti úplně ohryzávat nohu, že ti skoro ukousne palec a to je takový malinký ořech, ale ono to prostě bolí, když ten pes prostě neví, chudák. Každopádně díky moc za tvoji story a příspěvek do tady toho videa. OK, příběh od uživatele Creepy Things, tak ty máš hodně blízko tady těm creepy věcem, tak to bude zajímavý dle mýho názoru, jdeme se na to podívat. Když mi bylo 5 nebo 6, to je to asi ani nepamatuju, když mi bylo 5 nebo 6, tak jsem se hodněkrát v noci budila a bála jsem se. Protože jsem chodila večer spát k rodičům, jo, tak to jsem dělal taky, to si taky pamatuju. Vždycky mezi rodiče, tam skočit. A vždycky, když jsem šla do místnosti, kde spali moji rodiče, byla na druhé straně bytu, tak jsem se vždy koukala ke dveřím a pak směrem k té místnosti. Abych se ujistila, že tam nic nebo nikdo není. Ale když jsem se podívala na ty dveře, stál tam duch, kostlivec. Když jsem chtěla jít do té místnosti, tak on se na mě rozběhl a já jsem během 5 sekund začala brečet. Běžela jsem do té místnosti, když se rodiče probudili kvůli mému hlasitému breku. Tak se mě zeptali, proč pláču a co se děje, když jsem jim to řekla, nevěřili. Mysleli si, že si vymýšlím. Nikdy jsem si to nevysvětlila, ale zaslechla jsem, že u nás v bytě někdo
umřel. To je vždycky blbý jakoby slyšet, že u tebe v bytě, kde třeba bydlíš po nějaký době, jakoby zjistíš, že tam někdo zemřel, protože když to víš celou dobu, seš potom strašně paranoidní a potom, když to třeba víš až po nějaký delší době, tak zase si říkáš, sakra, já jsem to nevěděl. A po tomhle zážitku jsem už nikdy nešla k rodičům. A radši, když jsem se v noci vzbudila, tak jsem se schovala pod deku a doufám, že usnu. To byl hodně zajímavý příběh. Já když jsem byl právě malej, tak já jsem taky vždycky chodil jakoby k rodičům. To mi opravdu možná bylo, jak teďkon ty píšeš těch 5-6. Vzpomínám se na to, no, vzpomínám se na tady ty doby, kdy taky jsem se takhle bál. Já jsem se třeba nebál, já jsem se třeba probudil brzo ráno. Třeba ve 4 ráno. Šel jsem na záchod a pak jsem šel spát prostě k rodičům automaticky už. Prostě měl jsem to takhle prostě nějak jakoby mentálně nastavený. A nebo si ještě pamatuju, že jsem kolikrát usnul na gauči, jakoby v obyváku a vždycky mě rodiče vzali, odnesli mě do postele, do pokoje a tak no. No nic, dámy a pánové, tohle to je všechno pro tady to video. Já doufám, že se vám tady to video líbilo, že jste se u toho nějakým způsobem, dá se říct, pobavili. Budu velice rád, když tady zanecháte like, když po případě do komentářů napíšete nějaký váš příběh, když tady zanecháte odběr a zvoneček, protože mě to velice podpoří a přece jenom je to zdarma. Follow na můj Instagram taky velice potěší. V neposlední řadě, když se podíváte do popisu videa, kde máte odkaz na merch ten, když si objednáte, budete patřit do naší silný opičí rodiny. Můžete se podívat na předchozí videa, já se na vás budu těšit u dalšího videa a zatím čus.